Skauti dovezli do Mimoně zlato. Na svatého Václava se již více jak 80 let otevírají jezy na Vltavě všem milovníkům vody. I v letošním roce se této vodácké soutěže přes tři jezy, která je určena vodním skautům i široké veřejnosti, zúčastnili i skauti z Mimoně. Mezi více jak 600 posádkami si vedli výborně a do Mimoně dovezli dvě zlaté medaile a jednu bronzovou. Letos nám startovalo 6 posádek, díky tomu teda, že jsme si mohli koupit novou loď. A startovali jsme teda v kategoriích, dvě byly skautské, to byly teda kluci od 10 do 15, jednu vlčáckou kategorii, to jsme měli teda kluky od 6 do 10 let, a jednu roverskou, kde teda jsou kluci od 15 do 18, a dvě byly holčičí posádky. Této akce se zúčastní skauti, ale také široká veřejnost z celé České republiky. Jakým způsobem se mimončtí skauti připravují? Tak my máme vlastně celoroční trénink tím, že vyrážíme na víkendy na vodu, na výpravy. Pak máme letní tábor, kdy vlastně týden máme putovní, takže jezdíme po českých řekách a myslím si, že to je takový nejpřirozenější trénink, kdy vlastně ty kluci nebo i holky prostě pořád pádlují a vlastně tu vodu si, dá se říct, tak jako ošahávají, takže zjistějí, co a jak s tím pádlem a co to udělá s tou lodí. Závodu se zúčastnili skauti, kteří už jsou otrkaní, nebo také nějací nováčci? Tak letos jsme měli hodně nováčků. Vlastně do Vlčat jsme zařadili asi 3 úplně noví a vlastně ty, co loni vyhráli kluci, tak šli o kategorii výš, takže zase jsou nejmladší v té starší kategorii, takže samozřejmě nemůže se tam počítat úplně s nějakým prvním místem, ale oni se k tomu postupně dopracují, takže i nováčky máme letos v posádkách. No a samozřejmě nás budou také zajímat výsledky, kterých jste dosáhli. Tak zatím jsme před vyhlášením v tuto chvíli, ale co vím, tak se skautskou kategorií s tím týmem A, tak to jsme dojeli první, pak nám dojeli ty roveři, teda ty kluci vlastně od 15 do 18, ty dojeli taky první, pak máme vlčata a tam si nejsem jistý, ale mám pocit, že říkali třetí. A holky, ty pořád taky sami nevědí, ono v tom zmatku pak už člověk ani nezjistí, koliká tady dojel, takže po vyhlášení uvidíme. Víte už teďko nějaká místa, kde je potřeba zapracovat, kde je potřeba třeba dopilovat nějakou techniku? Tak technika se musí trénovat pořád, ale myslím si, že to prostě, nedá se to říct určitě, co musíme udělat, ale myslím si, že to prostě přijde samo. Začíná nám být hodně, takže se pozdravíme po našemu dnešnímu krásnému dni a... Já vás vítám na závodě přes tři jezy. Gratuluji všem účastníkům a pomalinku budeme moct přejít k vyhlašování výsledků. Na prvním místě je posádka roveři z Mimoně, je to oddíl H2O. Děkujeme.
Všichni prosím, celou posádku sem k nám, jste první. Už můžeme na první místo, takže roveři, teď jsme na to, jde o posádku skauti A, druhý OVS HVO oddíl Hnymon. Složím krýdeští spokromat na písek na Kahary. Vlčata z Mimoně z H2O oddílu, takže pojďte zase všichni sem k nám. Tak příštího ročníku našeho závodu přes tři jezy a... Respekt.